Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkárna.cz, sběratelský obchod. Dnes se pustíme do dalšího produktu Eura 24 a to je Tops Match Attacks, velké plechovky Classic Celebration, Hot Shots, Next Generation a International Icons. Nebudu dlouho zdržovat, jdeme na to. Máme tři, modrá, zelená, červená. V každé plechovce je 44 karet plus 4 limitky, které jsou vždy vyobrazeny na obalu plechovky. Takže stejně jako v Champions League jsou tyhle ty plechovky. V těchto těch plechovkách jsou dva balíčky, jeden FET, kde jsou všechny karty a s limitkama. Občas tu bývají i třetí balíček a ten potom v tom je potom takovýhle parádní relik. Tyhle ty reliky bych řekl, že jsou to kapitánský pásky nebo peče respektu. Ale ještě jsme žádnej nenatrefili, takže vám nemůžeme říct. Každopádně jdeme se pustit do téhletý série. Jak už jsme psali včera na Instagramu, Euro začíná 14.6. nám začalo už teďka. Julian Brandt, Charles de Ketteler, Dušan Vlahovič, Attila Salaj, Timo Werner, Petar Stojanovič, Čengis Indr, Xavier Schlager, to přetáčení je neskutečný, Pau Torres, Timmy Max Elshink, Leiden Dykes, João Cancelo, Lonut Radu, Mason Mount, všimněte si Německo, Francie a Anglie, to zatím nemá licence na repre týmy a tak tam chybí znaky. Josip Šutalo, Bart Wertbogen, Renato Stefan, Oli Watkins, Berat Dimsity, Ibrahima Konaté, Jan Kuchta, první z Čechů, Francesco Acerbi, Brian Breadbite, Ivan Baliu a jdeme na Crystal Paralky, tohle to jsou Green, Captain Alvaro Morata, Milinkovic Savic Hero a tohle to jsou holografik. Tam vidíte holograf Topsu, Granted Grams, Gehy, Junior Adamu, Cristiano Ronaldo na Ultimate kartě, Adam Hložek, to je Purple Parelka. A teď jdeme na to. Legend, Fernando Torres, Signature Style, tak to je parádní trefa. Pokračujeme inzertama. Christian Eriksen, Pepe, Kevin De Bruyne, Razvan Marin, Luka Modric, Virgil van Dijk, Patrik Schick, Dušan Vlahovič, Andy Robertson, Ciro Immobile, Jan Oblak a klasický Blue Crystal Hologram, Parelky, Sionči a Kevin Danso. Tak, teď jdeme na ty plechovky, teď jdeme na ty limitky z plechovky, to znamená Hot Shots, ty jsou tady 4. Wow, parádní karty. Memphis Depay, Jack Grealish, Ramos a Højlund. Ty karty jsou fakt pěkný. Tak, to byla první miditin, nebo velká plechovka. Modrá. Teď jdeme na Next Gen. Tady se můžeme podívat. Tak, opět tady máme dva balíčky. Nejdřív na ten velký.
Tady může být spousta zajímavých karet. Amadou Onana, Nagy, Joshua Kimmich, David Brekalo, Pavlovič, Vertonghen, McTominay, Pepe, Kabak, Seyvald, Dani Olmo, Tierney, Gertruida, Perišič, Robert Mack, Andres, Wilson, Domagoj Vida, Nogard, Bastoni, Seferi, Rabiot. Jiří Pavlenka byl vybraný topsem jako numero uno. Tak, co se týče brankářů, brankářské jedničky, bude to podle mě boj. Osobně bych taky dal přednost, asi uvidíme podle formy, ale mladýmu Kovářovi, David Alaba, Berisha, Patterson, Lindström, Otavian Popescu. A pozor, máme tady dvě parádní karty. Na první je Antoine Griezmann, Black Edge Edition, který známe už z letošní ligy mistrů a loňský. A potom Dominik Soboslaj Energy. Tak to je velká paráda. Joško Guardiol, Oliver Kahn na legendě, Captain Xhaka, Kokchi, Harry Kane, Christian Eriksen, Virgil van Dijk, Patrick Schick, Dušan Vlahovič, Andy Robertson, Ciro Immobile a dvě paralelky, Declan Rice a Mario Pašalič. No, tak tohle to byl daleko lepší obsah plechovky než té první modré, ale samozřejmě to o náhodě. V každé plechovce jsou náhodné kartičky ze série. Tak a jdeme na inzerty Next Gen, Next Generation, Limited Edition. Sučič, Xavi Simons, Scalvini a Gavi. Opět krásný. V každé té plechovce, v každé barvě plechovky jsou stejné tyhle ty čtyři karty, takže pokud si koupíte víc, doporučuji si opravdu koupit od každý jednu, ať pokud teda chcete mít každou limitku jednou. Tak, ani do třetice jsme neměli žádný úspěch. Já se ještě podívám, jestli je tady napsaný plnění. Není, tak to bude asi vlaky plechovkách, protože v lize mistrů byly ty peče 1:28. Tady to napsáno není. Tak, jdeme na to. Třetí velká plechovka. Červená. International Icons. Laci Benes. Zajc. Kostič. Onana. Nagy. Kimmich. Arnautovič. Ginok. Koke. Christy, tak si otočíme tuhle tu dávku, dobře. Leinart, Ramos, Burča, Pickford, Ondřej Duda, Juranovič, Banku, Seferovič, Griezmann, Neogard, Bastoni, Seferi, Rabio, Pavlenka a jdeme na paralelky. Zase otočíme, Ciro Immobile, Golden Goalscore, Jan Oblak, Ultimate, Kevin De Bruyne, Gehi, Junior Adamu, tady budou. O, pozor! Takže tohle je velká paráda v podobě Pavla Nedvěda, jedna z legend. Podívejte se, jak ta karta je krásná. Wow. Amundi a teď další klasický inzerty, Hero, Thibaut Courtois, Simon Kjær, Granit Xhaka, Çalhanoğlu, Grealish, Cristiano Ronaldo na další kartě, Daily Blind, Orbán, Tadic, Pedri, Centurion, Bonucci a Ciro Immobile a Tomáš Čvančara na Blue Crystal paralelkách. No, tak tohle to je velká paráda. Hned sní do slívy a to je parádní. No, takže nejlepší karta nakonec, takže
Tohle to byly velký plechovky Top Smash Attacks Euro 2024 a já se budu s váma těšit u dalšího představení dalšího produktu. Tak zatím díky, mějte se, ahoj.